Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Slime Ranchu. A trošku jsem hrála, fakt jako chviličku, že si všimnu, tam 7 den, asi 2 dny jsem jenom hrála. A co jsem udělala? Takže pořídila jsem si, nebo to vám ukážu až pak u nás, vlastně tady máme naší základnu a vytvořila jsem si tady nový pole. Tady jsem změnila pole, to si pak kouknem a pořídila jsem si tuhle tu zónu vlastně kvůli nočním slimům a tak trochu chci dneska večer jakoby lovit tyhle ty slimíky, který vlastně mám tady zrovna toho jejich toho hlavního nebo takového toho, od kterého chci něco dostat. Už jsem ho trochu jako nakrmila. Super, už jsem čekala, že mu to budu muset dávat. Tak já vlastně už na nás čekat nemusím. Což je pecka, otevřu si tady. Tohle už mám, ale i tak si to vezmu. A ještě si vezmu samozřejmě tyhle ty. Je fajn, že nemusím prostě čekat až na večer, co si budem. Mně by se moc asi jako nechtělo čekat na večer. Takže já se vracím zpátky. Tady mám zrovna, tohle jsem jako našla jen tak náhodou, protože jsem tak trochu sem spadla. No, ale je tady taková jako, jak to říct, mohla bych jít teoreticky tamhle tudy, ale to nevyskáču. Taková špatná zóna, kde jsou, a zrovna jsou tady hodný. Ok, tak minule tady byli zlí. Vlastně dvakrát, když jsem tu došla, tak tady byli zlí, který bouchali a nebylo to moc příjemný. Jinak dostala jsem už, a samozřejmě chci otevřít i tohleto. Uvidíme, kam se dostaneme. Oho, jasný, dostaneme se z této strany. Bohužel tuhle tu zónu ještě teda koupenou nemám. Ale jak tak koukám, tady jsem asi už okolo něj šla. Okolo tohle toho. Hustý, tam jsme se klidně mohli dostat. Nebo spíše takhle. Pokusíme se, pokud to tam nebude něco fakt děsivého, kde prostě budu chcípat. Ok, tady vypadá, že to je stále jakoby, tebe si nevezmu. Stejné, že tady je klasicky ten růžovej, samozřejmě rock slime tady je, jasný. Slepic 3 zadky, ale já slepice mám. Jo, co mám dělat s touhletou? Já nevím, co mám dělat lidi s touhletou, i když jsem měla úplně volno. Tak, nevím, co s ním mám dělat. Ok, už mi zmizela. Nevím, co s ním mám dělat, takže mi to ještě tak napište do komentářů, prostě narazila jsem už na ní po druhý a proč tady je dohájem míč? Dobře, necháme tady míčem. Hele, vidíte ho. Další čičinka, dostanu se tam. Ok, dostanu se tam. Tohle dám dolů. A jdu si doprčit, dostanu se zpátky. Fuj, už jsem se... Maky, dobrý. Už jsem se lekla, že fakt se sem nedostanu. Mám tady ještě ty slepice, nebo mě se žrady. Ok, nějaký tady mám. Možná, dokud tady jsou nějaký ty slepice, tak to... Promiň. Tohle už sice... Tebe si klidně vezmu taky. Není tady ještě nějaká slípka? Vypadá to, že ne. Ok, nevadí. Možná bych si tohle mohla... přečíst, že jo, to máme za sebou, teda já to číst nebudu. A slepice už mám, že jo, tu farmu celka se mi tam rozjela, musím říct, takže už mám aspoň, vážně ti to musím házet z takovýhle dálky, došel. Ok, ještě se ti musím, sorry, kámo, bohužel. Jo, už jsem se řekla, že už tady není, ale vypadá to, že tady je jenom jedna, nevadí. Ok, tak aspoň vím, že tady je tohleto, na mapě se mi to samozřejmě ukázalo a pak se někdy dostaneme samozřejmě i tam na tu kouli. Hele, chci tě házet, ona je to jedna, kdybych bylo víc, tak neřeknu, ale kašlem na ní. Je to taky hnusný, ale kašlem na ní. A já se rozhlídnu, ok. Tohle patří ke mně. A to marketka jakože tak trochu nemá, co si budem. Takže to zkusím do nějaký, možná do příštího dílu, zkusím teda pořešit a pořídit si to. Co si budem, ono, to myslím, že stojí asi 2000, což je celkem dost na mě. Já moc jako ještě tak daleko nejsem s těma sprchama, že bych byla jako úplně za vodou, můžete se všimnout. Nemám nic 1000, což nevadí. Já se pokusím nějak dostat zpátky domů, bude to možná chvilku trvat. Tady jsem už asi šla.
A tohle nemůžu samozřejmě otevřít. Jo, teďka už tam jsou ty, ne, nejsou tam ty slí. Ok, tady jsme vlastně prošli. A já se dostanu teda domů, ozvu se, až budu doma a hezky tam dáme tyhle ty krásný fosforické naše příšerky. Jo, čušte na tu moji farmu na... No, prostě na moje slepice, jinak už jsem dosadila teda tu naší cibuli a ještě tady máme samozřejmě beetroot. Krása. A já jsem teda pořídila tuhletu naší, jak to říct, noční jeskyni, nebo jak bych to měla nazvat, a už jsem si tady pořídila tuhleto. Chápu, že to budu muset zvětšit, takže jsem to jakože zkoušela, nebo si na to viděla, zkoušela jsem to. A teďka si nejsem jistá, budu potřebovat asi tohleto, bych řekla. Za 425. Ok, tak uvidíme, jestli... Ok, přežijou mi. Ok, já bych strašně chtěla po vás, abyste mi poradili, který, nebo až teda, myslím si, že asi ještě nebudu mít, ale který mám pak s těmhle těma sprcnout a možná je pak dám míň, ale když jsou takhle malinký, tak si je tam asi nechám. Jinak, teďka si nejsem jistá, co oni mají rádi. Fruit, jasný. Ok, takže tohle jim tím pádem můžu dát. Super, a vy mi teda musíte radit, s čím to mám sprsknout, protože... Radši mít dvě než jednu. Nebo víc peněz pro mě. Chápeme se. Ok, já to teda ještě seberu nějak a zároveň je trošku pochytám, co si budem. Trochu mi tam trochu přecházeli, takže já to jdu prodat. A samozřejmě pak bych se sem chtěla dát, pokud bychom někdy našli takový ty vodní, a asi vy to určitě znáte, ty vodní, tak ty bych se sem chtěla dát, jinak kam se dostanu tudy. Ale tohle vůbec nevím, k čemu je. To jsou, chápu, že teleporty, ale nevím, jak je mám se aktivovat. Asi až budu prostě v nějaký zóně. Hele, vidíte to tam? To je ta koule, kterou můžeme otevřít. Tam nejdu, protože věřím tomu, že bych jak trochu jakože chcípla, co si budem. Jo, a jinak, ještě co se mi otevřelo, to vám taky ukážu, teda až se tam dostanu. Ono to celkem mě fakt štve, že ten speed tady trvá strašně krátkou dobu a tak trochu jako market je pomalu. Hele, tohle jsem si ještě taky nepřečetla. A Mac je jako fakt pomalá. Stává se, jako jo, co si budem. Se svým způsobem tohle to dám, já si to hezky můžu sezbírat, samozřejmě vidíte, chodím pomalu. Tohle prodám a dává mi to 30, ok, je lepší než 16. Tak, ok, předtím jsem měla otevřený tohle. Ne, to bylo někde jinde, sakra, kde byl ten teleport. No, někdy, kde jsem vlastně krmila kočku. Ty bolko. Ne, už vím, už vím. Už vím, ale jenom se tam musím dostat lidi, jo, takže mi dejte chvilku, než se tam dostanu. Ok, už jsem skoro tam. Vlastně tady jsme vzadu, kde jsme už tady, myslím, že našli tohohle toho, co jsme tady měli krmit. To si nevezmu. Tak se mi otevřelo tohle. Chápu, že tady si pak můžu teda něco, samozřejmě za 5000, ok, tak to bude trvat hodně dlouho. Tady můžu tohleto další jakoby zónu pořídit a trochu mě láká, kde to bude. Zároveň, jo. Sem se samozřejmě nemůžu dostat, protože to z té strany, kterou nemám. A já už jsem tady byla. Nebyla. To teďka mám úplně v okno. Jo, to je z té druhé strany. Ne, já nevím. No to je jedno. Tuhle tu zónu, teďka si pak nejsem jistá, jestli jsem tady už dneska byla nebo ne s váma. No to je jedno. Hele, stává se, jo lidi, jo, prostě stává se. Já teda, super, že už máme teda tam ty slimy, který jsem 100% prostě chtěla, takže vy mi prostě musíte jenom poradit, s kterýma to můžeme dát dohromady, jo. A kam já bych se chtěla podívat? Sem. Jasný, tam se můžu dostat vlastně přes ty, jo ne, přes to ne. Tudy se tam můžu dostat, anebo tudy. Zkusíme obě dvě varianty, teda pokud se tam můžu jakože nějak dostat. Jo, tudy se tam můžu dostat. Budu, když tak, když mě jako chcípnu, tak se nic neděje, prostě budu mít zase ráno, co se dá dělat. Maky, rovnou utíkej tady, to je fakt jako nebezpečný. Jinak tyhle ty krystaly mi strašně připomínají z toho z Fortniteu, kdo hraje Safetko, tak to mi to strašně připomíná. Ok, my jsme to vlastně tady otevřeli, pravda. Už jsem toho slima přišla? Ne. Není tady něco nového, co bych mohla ukrást? Oh, tamhle ty si bych mohla vzít, že jo? Řekla bych, že to určitě budete chtít spojit s těma letima, což by se mi hodilo. Přesně tohle. Ok, to už nechci jít. A
Jo, tudy se tam za ním dostanu. Takhle je temné a jo. A tím pádem ale to budu potřebovat. Myslím, že mrkev. Ale nejsem si jistá. Myslím, že mrkev chce. Heartbeat. OK, to mám taky už, takže úplně pecka. A tyhle ty bych strašně chtěla. Já tohle zase nemůžu otevřít. Je úplně napřed, že to musíte otvírat postupně. Já bych otevřela rovnou prostě ten, který jakoby najdu. Jo, tady jsou ty radioaktivní hustý. Ty bych si taky mohla načorknout. Au. Jo, moc to příjemný nebylo. OK, už jsem myslela, že poleze za mnou. Dobře, tam asi se zatím vydávat nebudu, co si budem. Nechci asi umřít hned takhle brzo, co se jo, už jsem tady během toho před natáčení, tak jsem trochu dvakrát umřela, ale to nevíte. I teďka to taky nevíte. Do prčic, musím to mít teďka plný. Tohle ti dám. Tu cibuli ti dám taky. Teda doufám, že to žeraš. Ale řekla bych, že jo. Otevři pusu. Krása. Aspoň dvě. A teďka já se zpátky dostanu domů. Tyhle ty bych možná chtěla někam umístit. Nebo jim udělat takový ten, jak to říct, provizorní ubikaci. Sakra, já se ztratila. Provizorní ubikaci. A to asi udělám možná taky za kamerou. Já se teda, myslím, že jo, tudy jsem se předtím nějak sem dostávala. Nebo jednou, jak když jsme už tudy, tamhle tudy. Jo, dobrý. Už jsem myslela, že nevím, no, sice jsem fakt nevěděla, ale nevadím. Já se teda dostanu domů, zkusím tam nějak pobrat, Makiu, díkej, ty věci, jo, tyhle ty bouchají. A uvidíme teda, co budeme dělat pak. Jsem doma, všechno jsem prodala, nebo u těch dvou jsem prodala, u tamtěch bych tam, sakra, se nevím, co mají rádi. Já si to asi budu muset někam napsat. Jasné, ovoce, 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 Maky mají rádi ovoci. Jo, a to mi nevyrostlo ještě. Prej ryb, nic nedostanou. Já bych tam možná mohla teda pořídit tyhle ty... možná jenom ty... nebo možná ani jedny tam zatím dávat nebudu. Nebo jo, možná ty bum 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 bych tam mohla dát. O, tyhle ty mi krásně rostou. Tak zatím provizorní. Dám si možná dál. Možná sem. Provizorní, ne, že to budu zvětšovat, tyhle ty malý by jim mohly stačit, ne. Nebo radši to ještě zvětším. OK, možná to radši ještě zvětším, to bude lepší. Tyhle ty dávat určitě nebudu, protože co si budem, to bude stát strašný myland, než bych jim všechno přidělala, co potřebuju. Takže tyhle ty si hezky nechám u sebe. A možná bych tyhle ty ještě mohla nakrmit teda, co udělám jako poslední věc dneska. OK, mají rádi maso, dobře. Dobře, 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 toho tam mám celkem dost, takže proč ne? Ale myslím si fakt, že je budeme moc dát s těma těma, ale to mi napíšete vy. Co bude asi nejlepší, když tak jestli jsem se trefila, jo, tak mi to napište. No, já si myslím, že možná ještě teda ukradnu tyhle ty slepice. Myslím, že šestý bude stačit. A pro dnešek bych to asi ukončila. Samozřejmě další díly by byly fajn, ale kratší jsou to lepší, protože aspoň si to necháme hezky na příště. Tohle ještě teda prodám. Au. Sakra, oni fakt jako berou hodně jako hápek, co si budem. Tebe tam dám. Au. Ty krásu, s tímhletím bych asi nechtěla být v jedné místnosti celý den a asi bych ani nepřežila. Tohle prodám a my teda se uvidíme u další videjka. A samozřejmě pište mi rady, protože strašně mě to vždycky potěší, když se mi tam ukáže nějaký koment, co mě, jakoby, co mi poradí a ne, že hned neumíš to, nehraj to. Takže tak, my se teda uvidíme u další videjka, takže se mějte krásně a čus a máme krásný den 8.